Na termiku nejradši startuji, když fouká 3 až 4 metry za sekundu z dobrého směru. Pak do toho skočím bez nějakého velkého přemýšlení a vozím se u kopce, dokud k němu nepřijde stoupák. Ve srovnání s čekáním na zemi to má výhodu, že prozkoumám větší oblast. Pokud mě to začne splachovat, tak to může být ze dvou důvodů. Vítr polevil, protože stoupá před kopcem a blokuje ho. Nebo vítr pořád fouká, ale někde jinde u kopce je stoupák a já jsem v jeho bočním klesáku. Někdo v takové situaci přistane nahoře a splachovací období přečká na zemi. Já si to většinou snažím vzít jako příležitost. Stoupák tady někde je, jen ho musím najít. Top landing považuji za užitečný, když to zkouším ve slabých podmínkách nebo brzo. A nejsem si jist, jestli už to bude chodit. I proto nerad startuji moc brzo, na jaře nejdřív poledne. To bylo dopoledne zastíněné, tak klidně o několik hodin později. Když narazím na stoupavou oblast, tak v ní letím kolmo od kopce, dokud pípání nezačne slábnout a tam teprve točím. Jednak tím spíš skončím v jádru stoupáku a jednak potom nebudu muset přestat točit kvůli blížícímu se svahu. Pokud fouká víc, tak se snažím nabranou výšku využít na prosazení od kopce, abych mohl začít v klidu točit bez rizika, že mě to hned přefoukne. Když svahováním naberu 100 metrů, tak letím klidně půl kilometru dopředu a hledám stoupák tam. Pokud tam nic nenajdu, tak se díky větru můžu ke kopci rychle vrátit a tam pohodlně zakrátit. Pokud fouká málo, že se svahováním u kopce nedá udržet, tak čekám na interval. Obvykle aspoň nějaký základní vítr fouká. Když na několik minut utichne, tak je vítr blokovaný stoupákem před kopcem. Když potom zase zesílí nad úroveň základního větru, tak stoupák přišel ke kopci a je nejlepší čas startovat. Během čekání na interval pozoruji, co se děje před kopcem. Rukáv ukazuje pořád stejným směrem a najednou se otočí. Stoupák se od rukávu nasává vzduch. Nebo jsou dvě fléry dokonce křížem. Pak je stoupák v jejich průsečíku. Kde nejsou rukávy, tam poslouží třeba kouř z komínu. Na startu rád stojím tak, abych viděl, co se děje na svahu pod ním. Pokud vidím, že se dole začínají mihotat lístečky, postupuje to nahoru a dole to neustává, tak už můžu rovnou startovat a stoupák chytit kousek před kopcem, a ne až když vítr zesílí u mě. Dělám chybu, že se i ve slabém větru lepím na kopec, kterého mě vítr nepodrží. Zkušenější piloti letí v takové situaci kolmo od svahu. Jednak když tam na něco narazí, tak to hned můžu začít točit bez omezení svahem. A jednak čím jsou dál od kopce, tím jsou taky výš nad zemí, kde jsou stoupáky konzistentnější. Níž je hodně malých stoupáčků, které se výš pojí do několika málo širších stoupáků. Let od kopce je ale samozřejmě vabank. Když nic nenajdu, tak vyhnil. Ale broušení kopce si v tom obvykle stejně pomůžu. Samozřejmě pozoruji i co se děje ve vzduchu. Nejsnadnější jsou ostatní paraglidisti. Někdo točí nepříliš vysoko nade mnou a evidentně stoupá. I hned startuji a jdu mu pomoci hledáním jádra. Čekání na ostatní ale považuji trochu za čítování. Nikdo nechce být ten první chroust, který to buď ukáže ostatním, nebo skončí pod kopcem a za 10 minut bude ostatním závidět, jak odlétají. Snažím se vždycky rozhodovat sám podle sebe a ne podle toho, že ostatní pořád čekají. Vidím jasné signály, tak startuji. Kromě dalších pilotů nám pomáhají i dravci, kteří točí stejně jako my. Ale samozřejmě pokud si Káně šudlá nějakou nuličku, tak nemůžu čekat, že se v tom taky udrží. Nicméně, když viditelně stoupá, tak není na co čekat.
I další ptáci jsou užiteční. Hele ty ptáci! Vlaštovky loví mouchy, které stoupák vynáší nahoru. Hele ty ptáci! Takže když vidím několik vlaštovek prolétat tou stejnou oblastí pořád tam a zpátky, vyplatí se to taky zkusit.